Já tu vítám Ondru Černýho, místopředsedu komise rozhodčích Pražského fotbalového svazu, futsalového rozhodčího a zároveň i fotbalového rozhodčího. Je to tak, děkuji za pozvání a souhlasím. Jaké vlastnosti by měl mít rozhodčí? Tak za mě ta nejdůležitější vlastnost, kterou by asi rozhodčí měl mít, je ta, že vlastně by jako neměl by stahovačný, neměl by si ty věci moc brát na tom hřišti, neměl by takzvaně splachovací a nereagovat prostě na projevy těch diváků a tak dále. No. To je podle mě hrozně důležitý. Je to vlastnost, s kterou se člověk musí narodit, nebo se to dá nějak vypěstovat? Já si myslím, že asi většina rozhodčích tohle to má jakoby od přírody, protože to se nedá jakoby asi nějak natrénovat. Když jste nakous vlastně tenhle ten vnější tlak, je horší ten tlak od hráčů rozhodčích, případně třeba lavičky? Asi záleží, co to je za zápas, určitě i co to je za soutěž. Mm-hmm. Když to vemu, tak u nějaký přípravky žáků, tak je větší tlak od rodičů, který někdy jsou úplně šílený, když to takhle řeknu. A na druhou stranu, když pak člověk píská chlapy, tak záleží, říkám, jaký tam jsou hráči, co to je za zápas, za soutěž, kolik je tam diváků taky. Když je tam hodně diváků, 10 000, 15, tak to nevnímáte. Když je tam 100, tak slyšíte de facto každýho, co tam pokřikuje. No. V komisi máte určitě vliv na to, jaký rozhodčí se na ty hřiště dostanou. Jaký další vlastnosti třeba zkoumáte u těch rozhodčích? Tak pro ty rozhodčí vlastně předpokladem je to, aby vlastně byli připraveni po pravidelové stránce a splnili si fyzické testy, to znamená byli fyzicky připravení. A potom vlastně na každý utkání od toho přeboru níž až po B třídu, tak chodí delegáti utkání. I když teď nám to vlastně trošičku stížili tím, možná nám trošku pomohli, protože jsme těch delegátů zase nemáme tolik, že na všechny utkání nemáme delegáty. V přeboru se snažíme obsadit 7 zápasů s 8 delegátama. A pak máme nějaký počet delegátů, který můžeme použít na A třídu, B třídu, takže se snažíme posílat delegáty na ty mladý rozhodčí, aby právě něco dali. Nemá smysl posílat delegáty na kluky, kterým je 45 a 40, 50. To opravdu nemá už smysl. Takže ten delegát je hodnotí a my vlastně čteme ty zprávy od nich, oni posílají zprávy a vlastně na základě těch zpráv chodíme se na ně koukat a na základě tohle všeho vlastně vyhodnocujeme, ty rozhodčí hodnotíme a potom je delegujeme na ty utkání. Uh-huh. Vy jste zmínil přebor, ale ten přebor asi nebude úplně startovací čára pro ty začínající rozhodčí. Čím vším se vlastně musí projít, než se vůbec dostanou třeba k pražskému přeboru? Vlastně záleží zase, v kolika letech ten rozhodčí začne, protože máme kluky, které je 15-16 a dneska vlastně se to trošku změnilo. Od nějakých 17 let můžou být delegovaný jako na dospělý soutěže, ale stejně z začátku si to prostě vyzkoušejí na žáčkách, na dorostech, chodí třeba na ty české soutěže na lajny, jo, na ty divize dorostu, ligy dorostu, aby si to vyzkoušeli, ošahali a my se na ně jakoby chodíme se na ně koukat, víme o nich a když je někdo šikovnej, tak dostane šanci prostě na chlapy, potom zase druhá, třetí třída, tam se otrkají hodně, tam jsou sami většinou. A když ty mladí jako se snažíme jaký posílat ve trojcích, ale tyhle ty nižší soutěže, tam to je škola fotbalu, škola rozhodství. Jo, já jsem viděl jako zápas první A třídy vlastně minulou sezónu, kdy to bylo pro rozhodčího jako hodně těžký a musím říct, že teda jako dokážu si představit, že mladý kluk jako druhá, první A třída, že to teda musí být jako ostrý. Až bych se bál, že to můžou být takový zážitky, jako aby s tím jako nesekli. No. Já jako za mě rozhodčí, jestli už má něco odpískáno, tak by se měl poradit jak já nevím, třetí ligou, s druhou ligou, tak i s A třídou. Já jsem se to teďka taky čerstvě vyzkoušel, když jsem pískal poslední kolo vlastně šlágr A třídy Střešovice z Braslav. A bylo tam i docela dost lidí a musím říct, že jako nebylo to úplně jednoduché utkání. Takže jako můžu říct, že i tyhle ty soutěže jsou těžké na pískání. No. Čím se vlastně komise zabývá, nebo jaká je jich jako agenda? Já vlastně vůbec nevím, co všechno se v takové komisi děje. Tak základem samozřejmě je to, aby jsme vytvořili listiny rozhodčích. Uh-huh. To znamená, máme teď momentálně 21 nebo 22 rozhodčích pro přebor, nějakých 30 rozhodčích pro A třídu, dalších 35 pro B třídu a zbytek je ten druhá, třetí třída nebo mládež. To jsou ty kluci, kteří ještě nemůžou chodit na soutěže dospělých. Takže to je ten základ, který vlastně každý půl rok jakoby tvoříme ty listiny. Potom samozřejmě důležitý je na každý kolo obsadit rozhodčí.
jo, což je strašidelná práce. Jako nezávidím kolega David Cichra s Pavlem Příchorou to obsazujou a není to vůbec nic jednoduchého, protože máte utkání mužů, který začíná 10-15, předtím máte utkání žáčků, potom máte další dvě utkání třeba, jo, takže se snaží ty rozhodčí tam různě prostě propojit, aby to bylo, no, pak vám se někdo omluví, hodí vám do toho vidle, se vám to celý zboří, takže to musíte se obsazovat znova. Takže to určitě nejjednoduchý, takže to obsazování je opravdu taky jako složitý. A pak samozřejmě se snažíme, což mám na starosti já, stříháme klipy z přeboru, aby měli rozhodčí materiál, aby se viděli. Další připravujeme pro ně ty vzdělávací projekty, programy, takže vytvořit program, co se bude týkat toho vzdělávacího projektu, nějaký ten fitness trénink a tak dále. Takže to už je vlastně jako full time úplně, nebo? Full time to není, my vlastně de facto nejsme placení za to. Takže to finančně vlastně to není full time, ale jinak. dobrovolná činnost, no a tím já to beru tak, že člověk vyrost v Praze, dali mu něco ty lidi předtím, tak se to snažím vrátit teďka zpátky, no. A jak se vám to daří? Máte hodně rozhodčích, nebo je třeba potřeba jako náborovat? Náboruje se pořád teďka vlastně, rozhodčí jsou potřeba, jako je podstav, velikánský podstav, že jo, já nevím teďka přesně v České republice kolik, jestli je 3,5 tisíce rozhodčích a bylo by potřeba třeba 5 tisíc rozhodčích, jako jo, takže to množství je to opravdu málo a ty kluci pak v těch technických soutěžích jsou strašně vytížený a pískají třeba 10 zápasů za víkend, 8 zápasů. A měl by to být koníček, mělo by je to bavit. A sám vím, že když jdu na 8 zápasů za víkend, tak mě to prostě nebaví. To je jasný. Jo. Samozřejmě spousta z nich to bere jako dobrou brigádu, ale zase přiznejme si, v dnešní době, kdy ty ceny rostou nahoru a paušály se nezměnily jakou dobu a vychází to dneska na 100 korun na hodinu, když se to člověk přepočítá, tak prostě tady ta otázka taky není úplně jako ideální, takže ty kluci u toho se snaží zůstat, ale bylo by potřeba, aby jsme jim měli i co nabídnout. No. A když byste třeba tomu měl udělat spíš reklamu, zase máte určitě jako hromadu zkušeností, furt aktivně pískáte, tak co třeba je na tom to dobrý, proč byste to třeba někomu jako doporučil? Jako pro mě já mám rád, jakoby, já pískám futsal, fotbal, ale prostě když člověk vyběhne na to hřiště, na tu trávu, na velký hřiště, tak prostě je venku, dokáže tam, nebo řídí tam prostě 22 lidí na hřišti plus ještě lavičky, musí s nimi prostě vyjít, naučí se tam spoustu dovedností, podle mě, které jsou užiteční i do třeba nějakého pracovního poměru a tak dále, jo. Jednat s lidma, jo, manažovat prostě ty lidi a tak dále, takže něco takového asi, no. Dokážete si teda ten zápas užít, když teda už to není 8. za víkend, ale... Určitě, jako na každý zápas se těším, říkám, kdyby mě to netěšilo, a neměl jsem motivaci, tak prostě nebudu pískat. Jako, to je pro mě hrozně důležité. I po těch letech, prostě, kdy já se věnuju fotbalu nějakých 23 let, futsal 25 let, takže i po těch letech ještě furt mám motivaci a furt mě to baví a čekám, kdy to sklapne. Fotbal už teda musím říct, že trošku upozadil, ale uvidíme. No. Nějak jste naťuk tu výchovu rozhodčích, mohl byste to rozebrat víc dopodrobna, co všechno vlastně oni mají k dispozici, jak to probíhá? Výchovu rozhodčích vlastně, když to vemu za minulý rok, tak se nám přihlásilo nějakých 120 rozhodčích za rok 2022 a aktivních nám zůstalo asi 90. Jo. To znamená, těch 30 rozhodčích prostě zjistilo, že třeba na to nemají, nebaví je to, našli si třeba, jak jsem říkal, finančně našli si lepší brigádu, někdo jim vynadal, jo, prostě nezvládli to. Ale těch 90 rozhodčích aktivních pokračuje a vlastně snažíme se pro ně dělat ty vzdělávací programy. V tomhle tom teda obrovský dík patří Pavlovi Sikrovi, který se těm klukům věnuje. Každý měsíc pro ně připravuje ty akademie pro rozhodčí. To znamená, tam se probírají pravidla, testy si zkoušejí, ukazují se jim klipy a tak dále. A teď vlastně poprvé teda 45 rozhodčích se dalo dohromady těch nováčků. A od 2. do 5. února jdou na Orlík, na soustředění, který si sami platí. My jim tam vlastně akorát zařídíme instruktory a budou se vlastně takhle vzdělávat. No. Takže ta výchova těch rozhodčích je, že se snažíme ty kluky posílat na utkání, snažíme se na ně posílat kvalitní delegáty, aby měli zpětnou vazbu. A snažím se s nimi takhle pracovat. No. A každý měsíc vlastně mají tu akademii, aby ještě dostávali další informace. Jak se vám je daří posouvat vejš? Teď no, myslím, jako napříč soutěžema. Napříč soutěžema, jakoby, já si myslím, že za posledních, nevím teď zpětně, kolik bych tak mohl říct let, ale že pražský rozhodčí má jako dobrý kredit.
A já když si pamatuju, když já jsem byl v lize, tak nás bylo z Prahy docela dost. I teď tam pořád je, vlastně máme dokonce dva mezinárodní rozhodčí v Praze. Honzu Petříka a Ondru Berku. Takže si myslím, že ten kredit těch rozhodčích pražských je vysoký. A každý rok jakoby postupujou dva rozhodčí určitě do českých soutěží z přeboru. Snažíme se, aby ty rozhodčí byli připravení, jak po té fyzické stránce, po té psychické, a měli i zkušenosti a byli vyzrálí, aby je to tam prostě nesemlilo. No a pardon, teď jsem ztratil nit, ale vím, na co jsem se chtěl zeptat. Jaký vliv vy máte na to, kdo se posune, kdo se neposune, jak probíhá vlastně tenhle ten výběr? My vždycky vlastně většinou je to tak, že komise rozhodčích ŘKČ požádá většinou v létě o nějaký počet rozhodčích, jednoho, dva, tři. A my vlastně na základě těch všech výsledků, jak jsem říkal, známky od delegátů, fyzické testy, pravidlové testy, tak to všechno dáme dohromady, i jak ty rozhodčí vnímáme, když s nima mluvíme, vidíme a tak dále. A prostě uděláme nějaký návrh třeba pěti lidí a pak se na té komisi shodneme, že třeba tyhle ty dva, tři půjdou, a musí se to navrhovat v tom pořadí, to znamená, tenhle bude první, druhý, třetí, a ta komise řekl, že si veme jednoho, dva nebo tři, to už je potom na nich. Jo. Takže je to prostě shoda v té komisi. Jo. Jasně. Jo. Od jaký úrovně už se dá mluvit o tom, že ty rozhodčí jsou profesionálové? Já si myslím, že o žádný. Protože profesionálové nejsou ani v první lize. Takže dokud rozhodčí nebude mít podmínky takový, aby vlastně měl zajištěný plat nějaký, to znamená, nebyl závislý jenom na tom, kolik odpíská utkání, tak to profesionálně nejsou. Jsou to podle mě amatéři, kteří to dělají profesionálně. Aha. Jo, to jste mě trošku vyrazil, ne? Chtěl jsem se určitě zeptat. Vy jste pískal jak prostě přebor, tak až vlastně po nejvyšší soutěže. Když byste to měl nějak porovnat, co je složitější? Já si myslím, že když se vrátím zpátky k tomu, jak jsme se o tom bavili na začátku, tak já si myslím, že všechny soutěže jsou svým způsobem složitý. A jak jsem říkal, jestli rozhodčí má zkušenosti a píská A třídu, tak by to utkání mělo odpískat, tak kolikrát ty utkání můžou být mnohem těžší než nějaký utkání ČFL třeba. Jo? Takže nedá se to asi takhle říct, ale je to prostě utkání od utkání a soutěž od soutěže. No. Samozřejmě, čím je člověk zkušenější, tím si s tím utkáním líp poradí. Já když jsem začínal, tak jsem rozdával karty na běžícím pásu, všichni se mi smáli, protože jsem dal 10 žlutých karet za zápas, 2 červený. A dneska prostě po tolika letech na to má člověk jiný náhled, už ví, co s tím má dělat, jak to má řídit a tak dále. No. Takže když je člověk zkušenější, tak se to možná i víc užije. Já mám zkušenosti takový, jako mám dneska před 15 lety, tak si ty utkání člověk užívá úplně jinak, než si užíval předtím. No. Mě vždycky zajímalo, jaký vliv má třeba až jako UEFA na to, jak se pak tady budou třeba posuzovat zákroky a tak. Protože v tom velkém profesionálním fotbale už se řeší jako vyloženě úplně jako nejance. Ať už třeba pravidlo ruky a vůbec jako posuzování toho, jak moc se to pouští, co už je jakoby za hranou tvrdosti a tak. Furt vnímám třeba nějaký rozdíly mezi Premier League, La Ligou, Českou ligou a podobně. Tak třeba jak ovlivňuje vlastně vaši práci to, co se jako stane tam nahoře? Když to řeknu o té UEFA, tak ta se každý rok, dvakrát do roka vydává takzvaný RAP, Referee Assistance Program, kde udělají CDčko, nebo dneska ne, už není CDčko, dneska už je to na internetu USBčko. Aha. A kde prostě za tu půl sezónu udělají klipy z Ligy mistrů, z Evropské ligy, z Konferenční ligy, z Ligy národů, a dají k tomu komentář, jak oni si představují, že by se ty situace měly posuzovat. To znamená hra rukou, offsidy, surová hra, zmaření vložený brankový přesnosti. A tam máte ty klipy s tím popisem, jak by chtěli, aby se to řešilo. A tady vlastně ten RAP je k dispozici od první ligy až vlastně po ty nejnižší soutěže. A vlastně dneska ligová komise rozhodčích vytvořila takzvaný XPS systém. A rozhodčí, a určitě my jako český rozhodčí ligový tam mají přístup, my jako český rozhodčí tam máme jaký přístup, a myslím si, že už je to udělané i pro ty nižší soutěže. A ta komise rozhodčích tam po každém kole vkládá klipy z první a druhé ligy a dává k tomu svůj vlastní komentář. Takže vlastně napříč těma soutěžema je vlastně ujednotnění, jak by se ty situace měly řešit. Jo, takže ty rozhodčí mají možnost, i když jsou v přeboru, v divizi, v ČFL, tak se podívat do toho XPS každý kolo a říct si, OK, stalo se tohle a vím, jak to mám řešit. Protože spousta situací
vlastně rozhodčí jedinou možnost, jak trénovat, je to, že píská zápasy. Hráči trénují od pondělí do pátku, že jo, zkoušejí si všechno možné, ale rozhodčí může trénovat vlastně hlavně, když píská zápasy, protože samozřejmě, OK, můžeme mít nějaký semináře, můžeme dneska zkoušet offside lineu, nějaký praktický cvičení, ale to největší trénink je stejně to hřiště. Takže je dobrý se koukat na ty klipy, protože některé situace se stávají málo a když je máte nakoukaný ty situace, tak pak se vám stane v zápase a vy někde v hlavě vzadu máte, jo, to jsem viděl, to se stalo takhle a takhle, tak se to dá vyřešit mnohem líp. Jo, takže to je určitě taky důležitý. No a ten režim třeba rozhodčího, je to fakt, že se nějak jenom fyzicky jako připraví, aby byl ready a o víkendu jde pískat, anebo se nějak scházíte, máte nějaký, řekněme, tréninky pravidelný, hromadný? V těch pražských soutěžích vlastně máme, teď jsme udělali třikrát za tu podzimní část ten VPR program. A ono to vycházelo tak jednou za 5-6 kol to vycházelo, takže jsme jim vlastně nastříhali ty klipy za těch 5-6 kol, co se povedlo, nepovedlo, takže jsme jim to ukázali. Měli fyzickou přípravu a pak měli tady ty klipy. Takže to bylo jako třikrát za tu pozivní část, jinak ten rozhodčí se musí připravovat sám, chodit běhat. Samozřejmě závisí to, jestli to jsou kluci, kterým už je třeba více jak 40, vědějí, že už nikam nemůžou postoupit, tak už asi tolik netrénujou. A navíc, jestli mají 6-7 zápasů za víkend, tak si myslím, že si dají 6-7 zápasů za víkend a pak se od pondělí do pátku léčí z toho. Jo. Takže je to na těch klukách, jsou ambiciozní, chtějí postoupit, tak musí trénovat. Jako. Uh-huh. Ty fyzické testy nejsou úplně jednoduché, takže bez tréninku se to jako nedá uběhnout. Můžete říct nějaký čísla, jestli máte v hlavě? Myslíte? Na ty fyzické testy. Na fyzické testy. Co třeba potřeba uběhnout? Na fyzické, když řeknu jako pro rozhodčího, z čeho se skládá ten fyzický test, tak je to vlastně, musíte uběhnout 6x40 metrů. Uh-huh. Tam je, myslím, že 6 nebo 6,2 vteřiny na ten jeden běh. Když uběhnete 40 metrů, máte pauzu a takhle prostě uděláte těch 6 běhů. A potom je takzvaný FIFA test, a to vlastně běháte na 400 metrovém ovále, uh-huh. a vy vlastně běžíte 75 metrů za 15 vteřin, a pak 25 metrů jdete chůzí a tam máte na to, myslím, že 20 vteřin. Zase závisí, ono, když jsou to ligoví rozhodčí, tak to mají nižší ty intervaly, a když jsou jako nižší soutěže, tak mají vyšší. Takže 15 vteřin běh, 20 vteřin chůze. A vlastně na tom čtyřstovkovém oválu uděláte 4x takhle. Uh-huh. Jo, 4x, ale těch oválů musí udělat 10. Jo, takže to vychází na nějakých 23 minut v kuse, prostě musíte takhle tam kroužit. Ono, oni vám to pustějí, pípá to, a prostě od pípnutí vyběhnete. Pípne vám to, musíte být na 75 metrech. Jdete chůzí, pípne to, běžíte. Pípne to, musíte tam být. Jednou nedoběhnete žlutá, po druhý končíte. A je to tak striktní, a nebo se dá ještě třeba nějaký jako opravný? Jo, určitě jsou opravný, potom testy. OK. No, neděláte tomu moc dobrou reklamu. Úplně nešel bych. Ale zase, když to řeknu upřímně, tak já jsem to vždycky bral. Samozřejmě, jakoby nutný zlo, že člověk musí běhat. Ale primárně to děláte sám pro sebe. Je to i o vašem zdraví, o tom se hejbat, prostě něco dělat. Jo, takže to si myslím, že to je to obrovský plus toho, jako pískat fotbal nebo asi hrát, tak samozřejmě. A k tomu se člověk připravuje fyzicky. A nedělám to jenom proto, že chci pískat, ale dělám to i proto, že abych byl zdravý, abych prostě něco dělal. No. Neseděl domů počítače. Když jsou tyhle ty semináře pro rozhodčí a třeba vysvětlování novinek a těchto těch vlastně posuzování, dělají se i sezení vlastně třeba nějaký předsezóní s týmama, nebo aby třeba taky věděli vlastně, jak to bude probíhat. Co myslíte, aby řekl pravdu, tady v Praze jsme to podle mě nedělali, ale teďko nechci, to možná Krištof Mencel předseda, jestli, ale vůbec mi to jako nevím o tom. A v ligových poměrech je to běžná praxe? Děláme to ve futsale, to děláme taky. No, takže snažíme se, no, takhle. Nebo snaží se, a my se snažíme, i v tom futsale se snažíme. A pracuje se takhle třeba i s televizí? Protože spousta těchto věcí často jako vzniká vyloženě jako nepochopením, nebo jak říkám, zrovna jako zmiňuji znova to pravidlo ruky, který mi přijde, že je fakt jako složitý, a často se jako v nižších soutěžích potkávám s tím, že lidi si stěžují, ale v tu chvíli vlastně ten rozhodčí jim teprve jako musí vysvětlovat, jak to je, kdežto když by ty lidi vlastně to věděli, tak by ten rozhodčí měl jako ušetřenou práci. Když to řeknu jenom ještě o toho odbočím, pravidlo offside podle mě bude vždycky velký problém v fotbale a nedá se na to najít nějaký černobílý mustr, a jediný, co se pro to podle mě může udělat, je, že když je ruka střelená, tak je prostě ruka. Ale jinak se o té ruce můžeme bavit od rána do večera, nikdy se k tomu nedobereme. No, jako, je to tak, no.
A co já vím, jakoby v lize nebo pro ligový manšafty to dělají a dělají to asi dělají to i pro komentátory. A teďka nám i v tom futsale jsme se snažili, protože jsme s tím měli veliký problémy, že máme hodně live přenosů na internetu, takže to hodně komentují lidi jakoby z těch klubů tam nebo z ty místní lidi. Jasně, no. Takže jsme se snažili a dotáhli jsme je na ten náš seminář pro ty kluby a udělali jsme pro ně taky nějakou osvětu a musím říct, že to jako bylo ku prospěchu věci, teda, jo, protože už takový v ozovkách kraviny tam neříkají do toho přenosu, jako říkali předtím. No. Já teda bych byl pro i třeba pro tu Prahu, když byste měl nějaký vliv na to. Můžeme, tak, je to dobrý podnět, tak, jako můžeme to určitě. Já si myslím, že jako lepší si říct před sezónou a vysvětlit si, než vlastně. Teď jde o to, jestli o to budou mít ty kluby zájem, jestli se na to najde čas. A tak otázka, no, všichni jakoby to dělají, jak jste říkal, dobrovolná činnost, každá jako minuta je drahá a chápu. No, takže. Nadhodím na komisi a uvidíme, můžeme to zkusit vymyslet. Když byste měl okomentovat nějaký tyhle ty moderní trendy, co se týká jako pískání, a čistě jako sdělit váš názor třeba na věc, teďka mě napadá, na mistrovství světa se třeba hodně nastavovalo. Tak co třeba na tohle říkáte? Za mě jako určitě dobře, protože fotbal se hraje pro lidi a jsou na to různý studie, že se z 90, nebo z 45 minut hraje 25, 27 a tak dále. Lidi si koupí lístek, že jo, to se nevím, mistrovství světa, kde za to zaplatí šílený peníze, takže aby se to co nejvíc přiblížilo těm 45 minutám. No. Mm-hmm. A myslíte si, že třeba ten čistý čas, který je v tomhle směru hodně skloňovaný, by byl řešení? Já si myslím, že jo, ale nevím, jestli by to bylo realizované v nižších soutěžích. V těch soutěžích, kde je video, tak si myslím, že ten avar, nebo kde tam sedí, tak ten čas může stopovat, to asi není problém. Čtvrtý rozhodčí si myslím, že na to nemá úplně kapacitu, aby tam stopoval čas, protože vím sám, ve futsale máme čistý čas a když sedím jako časoměří za stolkem, tak to fakt koukáte na hřiště a nemáte jako šanci prostě vnímat nic jiného, jako, že to člověk musí opravdu poctivě mačkat, jinak se to proti němu otočí. A takže si myslím, že do nižší soutěží by to moc neto, ale si myslím, že tyhle ty vyšší soutěže nebo tyhle, kde je to video, tak tam by to bylo realizovatelné. A myslím, že by to bylo ku prospěchu věci 2x30 minut. Proč ne? Co třeba ten VAR? S tím máte jaký zkušenosti? Já vlastně ještě, když jsem byl v lize jako asistent, tak jsem se s tím potkal chviličku, ale dneska je to úplně někde jinde, než to bylo před nějakýma 4 rokama. A za mě to určitě jako je to potřeba. Ta doba prostě taková je, ale pořád nevím, ten systém prostě se musí vychytávat a záleží, jak dlouho se bude vychytávat, no. Jak to bude fungovat. Když byste z futsalu třeba ještě měl dát jako doporučení do fotbalu, nějaký další třeba, co jako krom čistého času ve futsale třeba dobrý, fotbal by to mohl mít, napadne vás takhle něco? Napadne mě jedna věc a to je takzvaně dvojí hraní brankáře. Mm-hmm. Jestli orientujete ve futsale. Jestli byste to mohl vysvětlit třeba pro lidi, co to neznají. Já si myslím, že ve fotbale by to bylo užitečný taky, protože v momentě, kdy vám rozhraje brankář, tak se kolikrát stane, že si s tím míčem hrajou prostě sem tam s brankářem a vlastně ten fotbal by měl být záživný, měl by být akční, měl by se hrát a tak dále. A to pravidlo spočívá v tom vlastně, že v momentě, kdy brankář zahraje úmyslně míčem, ať už výkop, nebo to chytne ze hry, vyhodí ho spoluhráči, tak ten spoluhráč mu nesmí vrátit do momentu, než se toho míče dotkne soupeř. Jo? Ale na soupeřové polovině může hrát bez omezení, protože ve futsale se hodně používá powerplay, jakoby hrajou s brankářem navíc. Takže na soupeře ve fotbale to asi neproveditelné, protože to se nevyužívá. Ale prostě na svým vlastní polovině, jakmile brankář zahraje, tak mu ho nesmí vrátit do té doby, než se dotkne soupeř. Nebo samozřejmě, když ten míč přijde do autu, je mimo hrací plochu, tak se to ruší a pak se samozřejmě hraje dál. Myslím si, že by to tu hru jako víc posunulo, že by se snažili útočit, jo? Že by hráli dopředu a nevraceli by to furt brankáře. Ale třeba by to ve fotbale nefungovalo. Jo, já si dokážu to představit. Co třeba naopak, když bychom to vzali z fotbalu do futsalu? Chybí vám tam něco? Asi nechybí, protože ono de facto ty pravidla všechno, to je skoro totožný. Dřív jsme měli před x lety, že se nesměli skluzy ve futsale, což se úplně odbouralo, protože bez toho to bylo fakt jako, to bylo divný. Teďko vlastně se to posuzuje úplně stejně jako ve fotbale, ty skluzy. Takže za mě asi ne. Neměl jste někdy vlastně problém s tím přecházením fotbal-futsal, že by
že by vám tam něco... Aby řekl pravdu, nestalo se mi nikdy, že bych jako, nevím, třeba začal počítat vteřiny ve fotbale nebo něco, říkám, automaticky prostě, i když jsem v pátek večer odpískal ligu futsalu, ráno 10.15 jsem stál na ČFL nebo někde na hřišti, tak prostě člověk vylez na to hřiště fotbalový a přepnu úplně automaticky. Uh-huh. No. Když bychom přešli úplně k tomu futsalu, kde všude jste byl s futsalem, co všechno jste si zapískal a když byste se měl pochválit, tak co je třeba váš úplně největší úspěch v tomhletom? Tak sjezdil jsem to hodně, teda musím říct, jakože díky futsalu jsem se teda podělal po světě, což jako za to děkuju, což je skvělý. A vlastně dřív se hrálo mistrovství Evropy každý dva roky ve futsale. Což nahrávalo i tomu, že se člověk častěji spodíval jako na mistrovství Evropy. Takže jsem vlastně byl 4x na mistrovství Evropy, 2x na mistrovství světa. Měl jsem i to štěstí pískat finále mistrovství Evropy v roce 2018 ve Slovinsku, španělsko-portugalskou utkání. A pískal jsem 3x mistrovství na mistrovství Evropy semifinále, o třetí místo utkání 2x. A na mistrovství světa vlastně teď v poslední na Litvě, když jsem byl, tak jsem pískal utkání o třetí místo a předtím jsem pískal semifinále v Kolumbii, v semifinále mistrovství světa, Argentina a Portugalsko. Takže v Kolumbii jsem se podíval, v Brazílii jsem se byl podívat, v Kuala Lumpur, v Malajzii třeba, a takhle no, po Evropě. Kromě severských států, ty mě míjej, severský státy, jako Norsko, Švédsko, Finsko, tam jsem nikdy nebyl, ale jinak snad všude možně v Evropě. Hodně na východě, tam je to jako hodně populární futsal, Kazachstán, Azerbajdžán. Tyhle ty státy a samozřejmě pak Španělsko, Itálie, Portugalsko, to je prostě to, jako to nejlepší, co může být. No. Takže když si člověk zapíská Barcelonu ve futsale, tak Benfiku, Sporting, tak je to hezký. No. Padla na vás třeba už nervozita, protože to jsou jako velký zápasy. Já jsem vlastně se dostal na mezinárodní listinu v roce 2010 a Tam jsou stejné kategorie jako ve fotbale, to znamená elit skupina, první kategorie, druhá kategorie rozhodčích, takže když jdete na vej, tak jdete automaticky do té druhé kategorie, dřív byly tři, ale to má teďka smysl rozebírat. No a vlastně do roku 2014 jsem byl vlastně druhá, pak první kategorie a na podzim roku 2013 jsme měli seminář a v lednu bylo mistrovství Evropy v Belgii. A vlastně já jsem se v lednu 2014 dostal do elitní kategorie a hned mi přišla delegace na mistrovství Evropy. A tam jsem byl vlastně, mě bylo 34 tenkrát. A byl jsem jako vlastně jeden z nejmladších rozhodčích, tak jsem říkal skvělý, prostě delegace na mistrovství Evropy, tak si odpískám jeden, dva zápasy ve skupině, zkušenost a pojedeme dál. No ono to nakonec dopadlo tak, že jsem pískal dva zápasy ve skupině, pak jsem dostal čtvrtfinále Španělsko-Portugalsko. Pak jsem dostal semifinále Itálie, Portugalsko a nakonec ještě zápas o třetí místo. No. Takže ten šampionát byl úplně fantastický pro mě. No. Takže. Ale jako když se vrátím k té nervozitě, jako čím víc člověk odpíská těch zápasů potom, tak to jakoby opadává. Takže jste si to spíš užil, než? Ze začátku je člověk nervózní, ale pak když jsem byl na tom dalším mistrovství, nebo člověk odpískal utkání v Lize mistrů, dřív to byl futsal, dneska Liga mistrů, tak se člověk na to soustředí, má takovou tu zdravou nervozitu, ale pískne do píšťalky a pak, když je tam jako, já mám rekord nějakých 15 000 lidí v hale na tom mistrovství Evropy, takže tam to vás prostě semele a prostě pískáte, jedete a vůbec nemáte šanci o něčem přemýšlet. Jako. No. A je potřeba, člověk si to užije. No. Na futsale mi pro rozhodčí vždycky nejtěžší připadalo, aby udrželi tu linku, i když je ten, a teď mě opravte, jestli je to pátý faul, šestý faul, kdy už se kope nějaká faulu. Ta desítka. Od šestého faulu už se kope desítka. No. Tohle to je jako velký rozdíl oproti fotbalovým rozhodčím, protože ve fotbale, když potřebujete, tak si něco připísknete. Tamhle si něco připísknu, ten by potřeboval něco připísknout, takže to se dá. Jenomže ve futsale se ty fauly počítají, takže takováhle, tady ta věc se tam využít nedá, jo? Takže tam opravdu musíte nastavit nějakou laťku a pak to držet prostě. No. Uh-huh. Takže to, a nemůžete prostě, když mají čtyři fauly, najednou něco připísknout, protože si myslíte, jo, teď bych to potřeba, a oni mají pět faulů a šestý už je desítka, takže člověk musí být opravdu opatrný. Snažíme se to prostě od začátku, nevím, těžký říct, každý zápas je jiný. Jako, uh-huh. Jo. Ale většinou v tom futsale ty týmy v té lize nebo třeba i v té lize mistrů, tam se teďka posejnuje málo kdy stane, že by se kopala penalta, to už musí být. Jako, uh-huh. A druhá. A teď se mi to dlouho nestalo. Teď jsme se o tom bavili s kolegou jedním a dlouho se mi nestalo, že by se kopala druhá penalta. No.
spíš v nižších soutěžích. Stalo se vám někdy, že jste šel ze hřiště a měl jste třeba takový ten blbej pocit, že jo, těm jsem asi uškodil? To spíš člověk už pozná, to je právě zrovna taky jedna z těch vlastností, jak jsme se o tom bavili na začátku, kterou by rozhodčí měl mít a kterou se snažíme, která by se asi měla dát natrénovat, a je to nějaký psychický nebo psychologický, že vlastně, když uděláte chybu, protože já si myslím, že rozhodčí to dokáže poznat, že tu chybu udělal, jo, tak to musíte prostě hodit za hlavu. A nemůžete si říkat, ty jo, tak teď to vykompenzuju na druhou stranu a tak dále, protože to se do toho zamotáte a pak je to úplně všechno špatně. Takže to prostě hodím za hlavu a snažit se to hodit za hlavu a jet dál. A člověk, když jde o poločase z toho hřiště, tak buď ví, že to prostě zkazil, anebo má nějakou myšlenku. Dneska je taková doba, že všechno je na internetu, takže i o tom poločase se můžete podívat na to video. Někdy je lepší, my vždycky řešíme a vždycky říkám, radši se na to koukat nebudem, protože prostě mám, jak jsme to rozhodli, dojedeme ten zápas a pojďme se až po zápase, protože člověk se na to podívá, ty zjistí třeba kolega, že se mu něco nepovedlo, nebo i třeba mě se něco nepovedlo a stejně vás to tam může trošku hledat. Jako jo. Ale je potřeba to odbourat a neřešit to. No. No co já jsem rozhodčím jako nikdy nezáviděl a možná mě vyvedete v omyl, ale hráč jde na zápas a vlastně jako může vyhrát. Může remizovat, může prohrát. Ale ten rozhodčí, co je pro něj vlastně jako ta výhra? Pro mě to je vždycky, pro mě to je tak, že když skončí zápas a jdeme za hřiště, tak nám vlastně všichni poděkujou, nikdo nehuláká, nikdo nám nekopá do dveří od šatny a tak dále, tak to je takový ten výsledek toho, nebo takový ten odraz toho, jak ten rozhodčí pískal ten zápas. Jo. A i když jdu z toho hřiště, tak buď mám dobrý pocit, samozřejmě se kolikrát stane, že máte dobrý pocit a najednou přijde delegát a řekne, hele, tam byla kvále situace, pak se páte na video, řekne, no jo, tak bohužel, byla to penalta, já jsem to vyhodnotil jinak. Ale člověk bude s tím dobrým pocitem a všichni ostatní taky mají dobrý pocit a nebo je tam divočina, lítá se tam, hulákají tam, tak člověk si říká, no, to asi nebylo úplně jako ono dneska. Uh-huh. No. Když bych se teďka rozhodl, že chci být rozhodčí, jak těžký třeba pro mě dostat se do ligy? Je ještě vůbec jako třeba šance? Tak šance určitě po každý, jako dneska. Určitě teďka ty kluci, který byli v té ČFL a stalo se, co se stalo, že jo, 2 roky zpátky, tak měli vlastně v tom obrovský štěstí, protože se to tam jakoby uvolnilo se spoustu místa, takže ty kluci tam měli šanci se dostat a ukázalo se, jestli na to mají nebo nemají. Většina z nich tam zůstala, někteří byli odejti, že komise řekla, že na to prostě nemají. A já si myslím, že když člověk začne a bude se tomu věnovat, je to hodně o pevný vůli, sám se přechodíte, sám trénovat, musíte se tomu věnovat a tak dále. Spoustu času to prostě sežere o těch víkendech, jo. Takže když člověk se dostat do té ligy, tak tomu musí fakt obětovat všechno a jít si za tím. No. Dá se třeba říct, že v tom futsale je ta cesta trošičku jednodušší tím, že těch rozhodčích asi bude méně, nebo? Určitě, já si myslím, že jo, my tam ani nemáme tolik soutěží a vlastně dneska, když máme kluka, který vidíme, protože já shodou okolností jsem tady předseda komise rozhodčích v Praze ve futsale, takže když vidíme, že ten klub o to má zájem a jde mu to, tak se ho snažíme vlastně přes, je pražský přebor, pak máme divizi, divize jsou rozdělený podle krajů, že třeba divize A je Praha, střední Čechy, severní Čechy, aby nemuseli tolik cestovat. Takže ty kluci pražský pískají většinou tady tu divizi, takže když vidíme, že jim to jde, tak se snažíme potom hned jakoby vzít na seminář ligovej, aby prostě pískali druhou ligu, chodili na tu mládež v lize, a aby se tomu věnovali. Ale dneska ty mladí kluci vidějí, že se dá dostat do ligy fotbalový, takže se snaží všichni dostat do fotbalu. No. Takže my máme můžeme připravovat kluka, ale on nám pak řekne, hele, já budu mávat do ligy. No. Takže prostě. Takže to není tak, že byste viděl šikovnýho na futsale a lákal ho na fotbal, spíš vám... Ne, lákám kluky z fotbalu na futsal. Jo, naopak. No, no. A doporučil byste to i jako z hlediska vůbec nějaké zkušenosti? Já si myslím, že pro přípravu rozhodčího jako ten futsal, jako zase tam trošku nějaký jiný věci, hlavně takový postřeh a nějaké rozlišování i přestupku a tak dále, takže si myslím, že si zkusit nějaký zápasy asi není od věci. Já jsem se vás vlastně za celou dobu ještě nezeptal, jak byste na tom s fotbalem jako hráč? Já jsem začal někdy ve 12 chytat. Sokol Chlupice.
Postavu na to máte. No, no, ale bylo to vždycky takový, jakože mám, nemám a tak jako úplně mi to nešlo. Vydržel jsem u toho asi do 20. Pak jsem si zranil nohu, udělal jsem si taková ta klasická cesta toho hráče, jak přijde k tomu, aby pískal, vždycky to všichni říkají. Takže jsem si udělal těžký výron kotníku, natrhl jsem si achilovku, byl jsem půl roku mimo a v té době už jsem pískal. To bylo nějakých 20. No, jak jsem si to vyléčil a tenkrát vlastně předseda komise rozhodčích s Váťou mi říká, hele, jestli jako se tomu chceš věnovat, tomu pískání, teďka budeš v přeboru nebo půjdeš do přeboru, tak neexistuje, že nám tady budeš posílat omluvy, že v neděli hraješ a tak dále, potřeba by si pískal. A já říkám, no tady s tou nohou ještě a takhle vůbec něco s tím bude, jak jsem se na to vykašlal, na to hraní. No a od nějakých 20 vlastně jsem se věnoval jenom pískání. No. Takže ta hráčská kariéra je jenom přebor A třída Praha v Praze. Myslíte si, že je důležitý, aby ten rozhodčí vlastně uměl aspoň nějak základně třeba jako ten fotbal i hrát, nebo si to třeba v minulosti aspoň jako vyzkoušel? Tak určitě, jestli to byl hráč, já si myslím, že určitě ty zkušenosti jsou dobrý pro to, ale není to zase tak, že když nehrál fotbal, že by nemohl pískat. Mm-hmm. Jo, to si myslím, že se naučit dá. Furt tam jde o nějaký to vnímání a mít nějaký ten cit pro hru, takže si myslím, že to není jako důležitý, aby to byl hráč, ale určitě to je přínosný. Jo. Zase na to, čím díl hraje, i když v dnešní době, když chtějí, aby ty rozhodčí byly po 30 na mezinárodní listině, tak nemáte šanci dělat kariéru jako fotbalista. Prostě musíte to utnout do 20 a jít pískat, jo, abyste se za 10 let dostal na mezinárodní scénu, třeba do ligy a na mezinárodní scénu. Ale když budou ty kluci hrát třeba do Rostenskou ligu, zhrou si ČFL, budou pískat, ty zkušenosti určitě využijou. Je zase jiný pohled jakoby na to. No. Než když tam přijde člověk, který to nikdy nehrál a bude to striktně dělat podle pravidel, tak mu to bude určitě trvat díl, než někdo přijde z fotbalu, dohrál fotbal, tak se to asi naučí rychleji. Když jste popsal tu cestu vlastně nahoru pro rozhodčí, zní to jako hodně práce i hodně času. Jak vám se třeba dařilo to všechno skloubit s prací? Já jsem vlastně protože od roku 2012 jsem se dostal do ligy jako asistent rozhodčího, a vydržel jsem tam do roku 2018, 6 let. A dneska už by to nešlo asi, to kluby dohromady. Můžu poděkovat tenkrát Dáše Damkový a i dalším předsedům, co tam byli, že mi to umožnili vlastně být jako mezinárodní futsalový rozhodčí a asistent VZE, protože se stalo vlastně třeba i v tom roce 2014, kdy rozhodčí letěli na seminář do Španělska nebo na Kanáry a já jsem prostě letěl na mistrovství Evropy. Takže prostě, kdyby mi řekli vyber si, tak jsem si musel vybrat, ale naštěstí to nikdo neřešil tenkrát. Takže jsem letěl na mistrovství Evropy, pak jsem se vrátil, odběhl jsem si fyzičky tady, napsal jsem si testy a bylo to v pohodě. Fungovalo se takhle. Ale bylo to strašně časově náročné. Tenkrát ještě za Dáši Damkový jsme měli de facto semináře skoro co 14 dní. A ještě tenkrát začal projekt juniorské ligy. Aha. A juniorská liga se hrála třeba v pondělí od 1 hodiny. Já jsem byl taky součástí. Jo, v pátek se to nebo prostě úplně jako... A nikdo nebral ohled na rozhodčí. Takže se vám stalo, že v pondělí jste v 1 hodinu pískal v Liberci juniorskou ligu, ve středu byl seminář celý den a v pátek jsem jel na druhou ligu třeba, já nevím, na Moravu. Takže pondělí, středa, pátek, out z práce. Takže u mě to bylo tak, že já jsem si našel jenom poloviční úvazek, ještě jako hodně flexibilní. A takhle jsem vlastně jakoby fungoval, že jsem vlastně ten příjem, který jsem měl z fotbalu, tak jsem musel zahrnout vlastně do mých příjmů. A využívat to. Když člověk nemá prostě třeba nějakou firmu nebo nemá flexibilní pracovní dobu, tak je to hrozně složitý. A to se vracíme k té profesionalizace rozhodčích. Takže jako není to určitě jednoduchý tohleto. A prozradíte nám, co konkrétně jste dělal? Protože já jsem vždycky řešil něco podobného. No. Spíš jsem tu práci přizpůsoboval fotbalu a bylo hodně těžké najít něco, kde by se to dalo jako dát dohromady. Tak třeba, jestli můžete dát tip takhle. Ta úplně první práce, nebo ty práce, které jsem dělal, tak to nebylo úplně nic, to jsem rozvážel pečivo a noviny. Vstával jsem i v půl ráno. Klasika, brzo ráno, takže tak, máte tak, brzo hotovo. Po 3/4 roce jsem usnul za volantem, vyjel jsem na chodník, tam jsem si prorazil gumu, zastavil jsem se o lampu, říkám, takže dost, takhle dál to nepůjde, protože to se zabiju za chvíli. Protože když nespíte v noci, tak přes den jako se snaží člověk spát, ale nespíte, to prostě nejde. Já jsem hrál třetí ligu a vozil jsem noviny přes noc. Takže tři měsíce jsem to vydržel. Takže člověk prostě to nějakým způsobem pitlíku a stejně to prostě musí dospat, jo? Ale přes ten den je to hrozně složitý. Jo? Takže to jsem utnul a pak jsem si našel a od té doby se tomu věnuju jakoby správu nemovitostí. A dělal jsem vlastně pro jednu neziskovou organizaci, Focus se to jmenuje, tak jsem jim dělal zprávu jejich objektů, plus jsem zařizoval hospodářské věci té firmy.
No a to mi vlastně zůstalo do dneška a zůstal jsem u té správy nemovitosti. No. Mm-hmm. Ale je důležité, aby to byla flexibilní práce. Jo? Aby prostě člověk to neměl tak. Měli jsme tam kolegy, kteří byli v bance, to znamená všechny ty semináře, ty zápasy v týdnu, jsme se brali dovolený. A máte 25 dní dovolený? No tak na ten rok jako to... No a tam ne všichni mají 25, že jo? To seminář na týden, to je 5 dní hned, jako jo. Takže když člověk nemá flexibilní práci a musí to řešit dovolenýma, tak to je prostě, to se nedá, jako. To se nedá. A pak jako vyberte si kariéru jako práce a rozhodčího. Tak jako, a budete mít rodinu, tak musíte jakoby si rozmyslet, co vás teda asi bude živit. Fotbal nemáte jistý nikdy. Takže je to na každém, no. Z pozice jako hráče můžu potvrdit, je to prostě úplně no. To samé jako rozhodování. No, určitě. Jako asi jsme si prošli vlastně tím stejným, no. A samozřejmě, když pak ty hráči mají smlouvy a tak dále, tak to je to, co jsem narážel já u rozhodčí, když ten rozhodčí bude mít smlouvu, bude vědět, že má měsíčně, nevím, co si vymýšlím teďka, 30 tisíc, ale ty má prostě, i když nepíská zápasy, tak nemusí mít práci. Takže v klidu jdu si zaběhat, čistá hlava, budu chodit na semináře, všechno budu absolvovat, pak budu pískat zápasy, k tomu mám další peníze k tomu a jsem v klidu. Ale dneska si vemte, že ty rozhodčí mají, když to přeženu hodně, tak má v pátek ligový utkání od 6, ale on třeba do 3 musí být v práci. A ty kluci jedou tamhle na Moravu den předem, ty hráči tam se vyspějí, snídaně, předzápasový trénink, všecko čistá hlava a rozhodčí musí do práce. Pak se musí převlíknout, jít na zápas a teď po něm chtějí profesionální výkon. Takže v té lize tohle to není jednoduché. No. A další věc je, že vlastně ani jako fotbalisti nejsou tady vedení jako zaměstnanci. Rozhodčí to, že mají určitě úplně stejný. To je stejný, no. Takže, to je večer, takže no, nějaký tyhle ty jistoty no. Jako dovolený a třeba nějaká jako zdravotní neschopnost a tyhle ty věci jako odpadají. No. Takže určitě, no. Takže to je složitý. A hlavně skončíte? A co budete dělat? Když přijdete někam, přinesete životopis a řeknete, no, tak já jsem v 18 vystudoval školu, pískal jsem fotbal a chodil jsem jenom takhle na tyhle ty. Tak jako kde vás vemou, že jo? A bude vám třeba 40. Takže no, ta práce je důležitá. Takže to rozhodčství to chce jako nějaký srdíčko fotbalový. No, to určitě, no. A hlavně ten čas obětovat a rodina k tomu, jako jestli má člověk rodinu, tak ta rodina musí být absolutně mu jako nápomocná a podporovat. Jako, jo. Protože když má člověk děti a jezdí pryč a tak dále, tak moje manželka má svatozář. A chodí se třeba kouknout na vás? Jí víc baví futsal než fotbal. Fotbal jí nebaví, protože to je pomalý, nezáživný, ale futsal když jsou nějaké možnosti. Já mám syna, který mu je 7, který ho to jako baví hodně. Takže když je možnost, když třeba byl tady třeba derby Sparta Slavie, futsalový, problém je, že se to hraje se v 8 večer, takže tam pak ve 3 den už tam spí na té tribuně, ale když se to někdy hraje dřív, no, tak se jdu podívat. No. Přál byste si, aby syn šel ve vašich šlepějích? To asi bych nechal na ně, uvidíme. Baví ho chytat teďka, zkouší to a nevím, on není moc na kolektivní sporty mi přijde, ale uvidíme, třeba se to zlepší. Dobře. Já už jsem se úplně vyčerpal. Zeptám se vás, jestli byste nechtěl třeba něco sdělit. Tak nějak do světa. Do světa něco sdělit. Tak určitě, jo, vím, co bych chtěl sdělit. Aby si všichni vážili té práce rozhodčích. A to není jenom fotbal, futsal, to jsou i jiný sporty. Protože si myslím, že ta práce nebo ten koníček těch lidí je nedoceněný. A myslím si, že by bylo hrozně zajímavý, kdyby se udělalo napříč všema soutěžima u rozhodčích nějaký průzkum, výzkum, čeho všeho dosáhli. A myslím si, že by se spousta lidí, nebo by jsme se všichni divili, čeho ty čeští rozhodčí dosáhli v těch sportech, kam se dostali. A tím, že těch rozhodčích není moc, tak opravdu si jich vážit a snažit se pochopit tu jejich práci a nekřičet na ně tolik. No. Já to zkusím. A určitě si na tohle vzpomenu při nějaký první křivdě, kterou zacítím a uvidíme, jestli se ovládnu. Ale... A určitě ještě doporučuju takhle, ať si to jde každý zkusit. Ať si to jde zkusit a potom aspoň ví, o čem to je. Protože kdo si to neskusil, tak neví, tak vůbec neví, o co se jedná. A podle mě, když ho na to hřiště postavíme, tak nebude vědět, jestli má ukázat auto doprava nebo doleva. Když to řeknu také zjednodušeně, když bude aut. No já jsem nebyl schopný uřídit školní utkání, co jsme měli, no. Takže věřím, že to fakt jako není jednoduché. No tak ještě jednou strašně moc děkuju. Není zač.
A to je ode mě všechno, tak jo. Děkuju. Tak a se daří na hřišti.